Kontakt, veletrh pracovních příležitostí, Univerzita Pardubice. Kde najít práci nebo získat stáž po ukončení studia? Jaké požadavky mají zaměstnavatelé? Jakou odbornou praxi nebo stáž studentům nabízejí? Jaké trainee programy existují? Pro odpovědi na tyto a spoustu dalších otázek týkajících se trhu práce si studenti z různých fakult Univerzity Pardubice mohli přijít ve středu 14. března na veletrh pracovních příležitostí Kontakt. Ten hostila univerzitní aula a foaje Fakulty chemicko-technologické. Letošní 17. ročník zprostředkoval setkání se zástupci 50 různých společností. Každý návštěvník veletrhu získal katalog s kontakty na zúčastněné firmy. Studenti si zde mohli nechat zkonzultovat svůj životopis, vyzkoušet si pracovní pohovor, zúčastnit se workshopů nebo zajímavých přednášek. Zdravotnictví, například Pfizera, vznikla z anglického názvu European Employment Services a z těch počátečků.